Ahoj, lidé dobří. Máme 25. června. Minutěnku. A zamyšlení pro dnešní den s názvem Maličkosti. Sebemenší zlo může vyrůst ve velké, jestliže je bereme na lehkou váhu. Z jiskry požár. Od nedokonalosti se jde k chybě, od chyby ke hříchu, od malého k velkému. I malá chyba může být nebezpečnější než těžký hřích jiného druhu. Pohleď na svět zakázané lásky. Špatná četba. Špatný přítel. Nevinně to začínávalo, ale jak žalostně to končívá. Den se skládá z okamžiků, z maličkostí, ale jak se chováš v jednotlivostech, není žádná maličkost, neboť to utváří celkovou hodnotu a tím věčnost. My již zde žijeme, konáme nad sebou soud. Buď dnes velmi věrný, ušlechtilý a svatý v maličkostech. Pak budeš večer mít pocit hrdiny, který vykonal něco velkého. Pro krásy tichých večerů sladké je nést statečně břímě dne. Před věčností, do níž se vysílá i ta nejmenší maličkost, nic není malé, poněvadž všecko se účtuje. A všecko rozhoduje. Amen.